Představujeme vám naše nové logistické centrum Lidl v Buštěhradu. Nové logistické centrum významně doplňuje stávající skladové kapacity a podpoří tak rozvíjející se síť prodejen potravin Lidl. Jeho poloha je ve strategické blízkosti Prahy mezi dálnicí D6 a rychlostní komunikací R7 s napojením na Pražský okruh a dálnici D5. Stavba samotná vyrostla jako revitalizace brownfieldu v průmyslové zóně města Buštěhrad, a to na pozemku o rozloze 18 hektarů. Zastavěná plocha logistického centra má téměř 60 000 metrů čtverečních a stejně rozsáhlé jsou i zpevněné plochy. Zeleň pak tvoří více jak 43 000 metrů čtverečních. Součástí stavby je i nové dopravní napojení průmyslové zóny s kruhovým objezdem v celkové délce 800 metrů a rekonstrukce páteřní komunikace v délce 1,3 kilometru. Skladová hala pojme svou kapacitou více než 47 000 palet. Až 35% plochy tvoří prostory s regulovanou teplotou, převážně pro čerstvé potraviny. Ty jsou chlazené nejekologičtější technologií na bázi CO2. Odpadní teplo vznikající při chlazení se dále využívá pro ohřev užitkové vody a vody do podlahového topení. Tím se pokryje až 50% celkové spotřeby tepelné energie. Dalším zdrojem tepla je i odpadní teplo z přilehlé tepelné elektrárny v Kladně-Dubí. Šetrně se zde zachází i s vodou. Dešťová voda zadržená v retenčních nádržích se využívá pro splachování toalet i zalévání zeleně. V roce 2021 se počítá s instalací fotovoltaické elektrárny s celkovým výkonem 1 MWp, která pokryje 15% spotřeby elektrické energie a tím ušetří až 685 tun oxidu uhličitého. Samozřejmostí je i maximálně úsporné LED osvětlení s inteligentním řízením. Součástí architektonického řešení je moderní zázemí s odpočinkovými prostory a terasou určené pro zaměstnance i řidiče kamionů. Při plném vytížení kapacity poskytne celé logistické centrum až 500 pracovních míst, včetně manažerských a administrativních pozic. Přímo před vstupem do areálu vznikla nová autobusová zastávka, velké parkoviště i uzamykatelný přístřešek pro bezpečné parkování kol. Ten umožňuje i dobíjení elektrokol. Realizace stavby, včetně přípravy území, trvala 780 dní a podílelo se na ní více než 245 různých dodavatelů. Všem za jejich práci upřímně děkujeme.